Takže dobrý den, dámy a pánové, a dneska jsem trošku chrapím, ale dneska tady jako něco si tady ukážeme, pár jako takových bojů. No nic, nezdám srdíčka s Edgarem, jako to už jsem dělal, to už jsem jednou natáčel, ale to je moje první dlouhý video. Jsem natáčel jenom jeden short zatím. Takže bum. Mám tak. Ten nikdo. Jak to mám ještě používat, nebo? A tady nebudu. To nepomínu. Špatnou úplně. Ne, škoda. Nevadí. Co si teďka zahraju, nevím to úplně, ale zvárám se dám si zahrát. Uvidím, co to bude. Tentokrát. Jo, máme toho Karla. Já tady budu trošku jako správně. Hledávám velký den, co to jsem neviděl. Haha. Já použiju to ulti na sebe, wow. Tak to bylo easy. Tak si, aha, já nemůžu, nevadí. No nic, tak to bylo takový kratší videjko. Ale když tak jako můžete být jako se mnou, klidně vám jako ukážu tady jako můj kód, jestli pod tím mým logem. Takže pokud chcete být se mnou kamarádi v Brawl Stars, takže klidně můžete. Naschle.